Sparta zvládla zápas s Pardubicemi, i když se nadřela na výhru asi taky víc, než se čekalo. Nicméně má 3 body, na rozdíl třeba od Slávie. Matěj Ryneš dal hezký gól a zeptám se Adama jako spartianského fanouška, jestli Matěj Ryneš byl pro něj největší hvězdou toho zápasu. Přál jsem mu to hrozně. Jedno, jsi tam netrefil, nebo teď to, ne, to bylo předtím, tam to neproměnilo tu šanci a byl jsem hrozně rád, že to trefil po druhý. A byl vidět, no, na druhý gol nahrál. Já jsem tam byl, viděl jsem ten zápas. Byl taky opatrnější, ale a zase měli jako na to, jakože měli dost klidu na to, že to otočili, že to bylo, to je super. Myslím si, že to je dobrý impuls, no, tady. A ještě do toho ještě večer skočím, jo, ještě k tomu Ryněšovi, jo. To musím říct, a vím, že teď asi moc povídám, to nevadí tady, ale... Jeď. Ale jeď to nevadí, jedu. Jsou rádi. Jedu, ale poslouchej mě, já jsem s jeho tátou vyrůstal. S Láďou Ryněšem vyrůstal jako kluci. My jsme všechno všude spolu dělali. A teďka tady vidíš, máš tady tyho syna, ten to hraje halfbacka včera, nebo teda ne včera, ale v sobotu to bylo, ano. V pátek. Super, byl jsem tam a řeknu jenom jednu věc k té Slávě, rozumíš, jo? To jsou první zápasy, chápeš to? Tady nevíš, do čeho jdeš, i když máš po Ojru, máš tam mega hráče, ale ty začínáš, to je ten start, který je, jasně, ten musíš jenom vyhrát. Jedno jak a ty body jsou neskutečně důležitý na jednu věc. Tady, na psychiku, pač to pěkně zvedneš, pak půjdeš další zápas, uděláš ho a už jedeš na té vlně. To je přesně ono. Nicméně na Ryněšový formě máš trošku jako i svůj podíl. Tím pádem jste vyrůstali s tátou. Co? To si píše, jo. No. Ale Matěj Ryneš. Taky kritika na Ivana Haška. Neměl být Matěj Ryneš na Euru, podle tebe? Nebo Jaroslav Zelený, že tam prostě na tu levou stranu byl v uvozovkách jenom David Jurásek, který neměl úplně, řekněme, životní formu? Tak to je prostě... Nebo po bitvě teď každý generál. No, přesně tak. No, a jako to je vlastně na tom trenérovi nebo na tom realizačním týmu, kdo se jim tam hodí, komu věří momentální formě přesně nebo momentálním času, kdo by tam podle toho vedení asi měl hrát a je přesně těžký takhle říkat, co by, kdyby prostě takhle v daný moment to bylo nejoptimálnější v trenérových očích a tak to prostě je, takže ten trenér vlastně jde s těma jménama, jde v podstatě z kůží na trh, takže jeho rozhodnutí.